A dámy a pánové, teď nás u úvodu dnešního maturitního plesu čeká samozřejmě také přetančení a já prozradím, že si ho pro vás přichystali samotní maturanti, konkrétně maturanti třídy S4B. Takže v žádném případě nešetřete potleskem a pojďte přivítat maturanti a jejich přetančení třída S4B. Tady jsou! Oni se hodně snažili, tak je pojďte přivítat ještě jednou maturanti se svým přetančením. To je náš jedinečnej, neskutečnej, výjimečnej, no náš auťák! Motor a zářivej leskově. Tady cílo lečí, máme lejn leskově. Jako lesky kulový, holky kulový, mám zakupený síc, co chceš, hoďte páce víc, než ten auťák. Náš auťák, co bude bez problémů. Naprosto úžasné přetančení maturantů S4B. Děkujeme! Dokonalé přetančení ve stylu opravdových hvězd. Taky zatleskejte ještě jednou, byli úžasní! Tak a ještě než, dámy a pánové, nadejde okamžik, kdy bude slavnostně dekorována první ze 4 dnešních maturitních tříd, tak já prozradím i takto dopředu, že toto auto, které sloužilo jako rekvizita dnešního úvodního přetančení, budete moci jeden nebo jedna z vás dnes večer vlastnit. Protože nás čekají celkem 2 dražby v průběhu dnešního večera. V jednom případě se bude jednat o nádherný dort a
ve druhém případě se bude dražit právě toto krásné auto jako hvězdná rekvizita přetančení dnešního maturitního plesu. Takže to byla informace takto do scénáře, do programu dnešního večera v předstihu naší dražby, která je přichystaná. No a teď ještě, dámy a pánové, před slavnostním dekorováním první dnešní maturitní třídy mi dovolte opět pozvat taneční studio Kamily Hlaváčikové. Tentokrát nás čeká vystoupení mosteckých mažoretek a roztleskávaček skupiny Kameličky právě z tanečního studia Kamily Hlaváčikové pod vedením trenérky Jany Havlíkové, choreografii s názvem Safri Duo Helele. Takže dámy a pánové, za vašeho potlesku přichází